don't know what it would have been like without Baby Einstein. It's excellent. He's loved the Baby Einstein series ever since he was 3 months. They're invaluable in terms of having something that you can do together with your child. Baby Einstein, oceněná kolekce videokazet a DVD, CD, knih, poznávacích karet, loutek a hraček pro všechna stádia rozvoje vašeho děťátka. Probably the most important thing that we've done is to encourage parents to sit with their children, to interact with their children, to dance with their children. Baby Einstein učí hudbě, umění, jazyku, vědě a přírodopisu hravým a obohacujícím způsobem. We love the Baby Einstein series. We have the cards, the books, the videos. He loves the video and the action and the toys. Baby Einstein se dívá na svět očima malého dítěte a tím vám dává jedinečnou možnost na vaše dítě působit. Od narození až do 3 let. Od svého narození se může vaše děťátko společně s vámi těšit z titulů Jazyk v jeslích, Baby Beethoven, Baby Mozart, Baby Bach a o svátcích z Baby Santa. Ve všech titulech uslyšíte nesmrtelnou klasickou hudbu zahranou naším orchestrem tak, aby se líbila malým dětem. He responds really well to music. When I turn the video on, he really focuses into that video because of the music coming out and the colors were so vivid. Now that he's older, he's actually participating while he watches and is able to point out things. Pro děti od 9 měsíců se dokonale hodí Baby Neptun, Baby Galileo, Baby McDonald a 2 veselé a exotické tituly Zvířátka ze sousedství a Svět zvířat. Společně můžete objevit svět vody a oblohy, poznáte život na farmě, stejně jako svá oblíbená zvířata z okolí a zvířata z celého světa. Penguins. Are those penguins? Yeah. Now that he's gotten into toddlerhood, he talks right along with the video, and he actually knows and says his shapes. Z Baby Shakespeare, Baby Van Gogh, Baby Newton a z Počty v jeslích naučíte své děťátko prostřednictvím poezie prvním slůvkům a také tvarům tak, jak je vidíme ve světě kolem nás a číslům způsobem, který podporuje počítání na hlas. 1, 2 sea lions. And it's fun for me because as his father, you know, I get to be around him and watch him learn how to pronounce things correctly. And he will point out the objects to me now that he's learning how to speak. What's a monkey say? Baby Einstein. Volba každé maminky. Vzbudí přirozenou zvědavost vašeho děťátka. Kromě stále se rozšiřující nabídky videa nabízí Baby Einstein celou řadu knížek, hraček a dalších výrobků na hraní, pro koupání, pro cestování, pro spaní. Baby Einstein může obohatit všechny části života vašeho děťátka. I'm expecting right now, and I'll be using it when the baby's born, as soon as he's born, or he or she. I don't know yet. Naše videa a DVD, CD, knížky, poznávací karty, hračky a loutky najdete v obchodech nebo na webových stránkách www.babyeinstein.com.